Na kočku. Tyson a Ali. Mohamed Ali útočí. Jo, Tyson sa bráni. Dává pravý hák. Jo. Dobrý. Poďme, už si tam ženu. Tyson, jak ti povedal ženu. Daj mu škote. Neviem to. Dávaj, jaký chceš. Ali, Mohamed Ali útočí. Tyson. Break. Nikolo pokračuje zítra. Všetko dobré, ukáž tvar, či není nič pokazené. Takú malku mám. Ukáž. Dobre, dá ti poď sa teraz ty. Ukáž sa, Tyson. Všetko dobré. Druhé kolo a... Druhé kolo. Aj tady na tajtu, tady najlepší. Tam moc trvá. Choď. Tajtu, kde sú oni, jeli, tak si postavte si. Tim. A kde tam, more lehce. Zvlášť už si u sebe, jak seš tam být. Teď ukážu trojku, jo? Ja nebudu utíkat za tebou. Choď normálne pri sebe, choďte. Tyson ho volal. Jo, jak sa vie brániť, je. Einstein. Brán sa, Tyson. Tim. Trošku break, lebo Tyson trošku nebelie a ty nešaškuj. Zaraz Erik versus Miša. Jo? Ty a ja, bro, ty a ja. Dobre, no ideme. Teď jak dostane kdyk. Dostane haver. Fajná kamera na něj. Tu na stranu, tu. Tam je velký haver. A nebolí, ne. Ty babí, jako počkej. Počkej, do prdele jsem. Nebudem čekat na tom. Ding. Žurici. Počkej, jeď. Tu jsou tady. Pojď, ty kam jdeš? Volá ho, vyzývá ho. Že mu ho dá. Zadarmo. A ty musíš být, more. Jo. Normálne by neboj, ja. By normálne tak, normálne. Zabijak. Jedeme, Erik, jedeme. Kombinace. Já bych si měl ráno tady. Normálne, ty sa nebudem byť. Čudr sa bude byť, normálne. Už nemůžu dechat. Já můžu s tím bráchou potom. On ti nechává. Míšo, ty a já. Už nemůžu dechat. Já, Míša. A pojď. Máš jebu. Já jsme si to dostali závaden, tak jsem dělal. Já ti dám, ale. Pomalu, Pavel. A on mě poupne fakt. Hej, nesilno. Škote, nesilno. Jsem unavený. Pavel, pomalu. Cenkej. Pomalu, Škod, nie, tak mu pustil do huby. Škod, dal ti. Na tělo, nedělejte na... Normálne iba na telo. Čo ti je? Ruka? Choď, ty nečakáš, pravý, hodaj. Do lokta, more, do Brnavky. Tak potom tým.